Tak čau lidi, tady je Michal, vítám vás u 31. dílu mojí nekonečné série a teďka chtěl na začátek říct, že teďka právě jsem dotočil Nervuse mapu od Kontíka a říkal jsem tam, že si dám ještě jednu, protože ta mapa trvala zhruba 3/4 hodiny, mě to trvalo jenom proskákat. S čítama. Však vy už jste to dávno viděli, než vidíte tady to, když už vyšlo tady to video, tak jste to už dávno viděli. A jak vidíte, jak jsem vůbec nehrál za kameru, akorát jsem to běhnul domů, čili se teďka skočím uklidit věci. Já si pustím stopky. Dobrý, stopky běží. A jdeme se to uklidit. Je. Škoda, to laguje. Jak jsem to teďka zapnul a tady to mě tady odsávají. Tady budu muset opravit, nebo jak jsme minulý díle dělali to zábradlí. Tam budu muset spravit. Já, lagy. Mám lagy. Tak jo, chceme si to uklidit. Si postavím zpátky ten X-ray, za ty diamanty jsem rád. Na novej kurpát, když tak mo. Momentík, mám telefon, tak já jsem za chvilku tady. Ne. Tak jo, jsem zpátky, telefon byl vyřízen a jdeme si tady uklidit ty věci. Cobblestone. Stonebrick. Čili co ještě? Stonebricky, no jaký to jsou? Kla. Dřevěný výrobky mám nějaký, jo, sleby. Všechno. Mám dropy, čili to je tohleto. Ještě něco. Ah. Hledáme do blbostí. Tohle. Kde mám tady ty slaby? Mám je vůbec? No já ty jsem ještě neměl, čili to si hodíme sem. Jen to si dám do stonu, to ne. Klidíme ještě sněhový koule, drahé kovy, čili to jsou emeraldy, diamanty, já mám už dost diamantů. Zlato. Koul. Ten jde všechen sem. Lína. Nebo ještě stonebricky. A uklidíme to rovnou i tamto do stonu. Čili kde je stonu, ten je tu. Tato stonu už moc nemám. Co to je? Stonebrick tady. A my to vložíme ještě do drahých kovů ty oči. Se máme sem. Jdu vypálit železo. A dneska to bude takovej. No, nevím, se to nevím, co jich dneska chtěl pořádně dělat. Tak jo, hodíme 32 železa a jdem dál. To jo. Já jako nevím, jestli už to železa vypůl mi budou trhu, že teďka jsem ho natěžil docela dost. No ne, docela dost, hodně ho mám. Je ten sklad, tam bych měl někde zvětšit, ale na to si možná vyčlením jeden díl speciální. No, a mě se to sem už nevejde do prčic. Mám plno železa, si možná dělám nějaký bloky. Kolik jich potřebuji? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A jde to akorát. Teda aspoň myslím, že jich je 9, 3x3, jo. Hop. A máme 64 iron bloku. A máme hnedka volno. Druhé. Zlato.
A s tou uklidíme a budeme to mít všechno. Dobrý. Tyjo, to už mám fakt dost. A nic nemám. A co dneska? Kurňa, vlastně to nenapadá, co dneska dělat. Takže bar na vesničany. Je. Nefunguje mi tady na páčka zase nějak, nevím proč. Možná jenom nějaký lak. Olečky, vás se tady nechám a od jedné osmičky dropujete maso. A ty o těch už tady je. Ty vyko. No vyškejte. Nebo tady golem? Vyška, vy už neobchodujete. Hej, já mám lak. Jo. Ne. Tak jo, jsem zpátky a trošku jsem jim přemýšlel nad tím, co bych dneska měl dělat a napadlo mě, že bych já si půjdu někam něco objevovat, že třeba zkusíme zajít. Já nevím. Třeba tamhle za kopec zkusíme zajít. Dneska se něco objevíme. Ne, to ne. Objevovat se mi nechce. Kurňa, co dneska budu dělat? Kde je slunce? Ne, to ještě do vysoko. Je, že jsme šli dneska do kejvky. Taková pěkná, jo, tak dneska půjdeme ještě do kejvky. Přece jenom potřebuji ještě docela do skoulu. A jinak jsem si v kreativu zkoušel zabíjet draka, tak mám jednu takovou dobrou techniku a myslím, že to nebude zase tak těžké, ale potřebuju nějaký ten dobrý enchant na to. Čeká, co jsem to chtěl, torčky. Takhle. Výrobky. Antičky. Dobře, no. Takhle, aby jsem to měl do plného staku. A jdeme tam. To jsem možná udělal zbytečně moc torček, ale to je jedno. Tak já skočím si do té jeskyně. Je přece jenom potřebuji prosvětlovat. Ale chce se mi to dělat za kamerou, takže se vám skočí na takhle let's play. No, 4 hnedka maximum vypadlo z jedné kostky. OK. Natěžíme kou, kou svou potřebovat. Vypalovat. No, tahle něco vzadu svítí, by to už jsem tam někdy byl, což by mě docela zamrzelo, protože je chci objevovat dneska ještě. Ježiš, já jsem si nevzal žádný bloky. Tak jo. No, a tady už jsem byl, no tak to je výborný. Kurňa fix, to jsem si tam moc nezaobjeloval. No nic no. Takže skočím si do branchmineu. Jo, půjdeme do branchmineu dneska. Bo přece jenom ten branchmining je takovej vždycky využitelný. No ne, vždycky, no. Kurňa jsem sformuloval blbě, prostě že ten branchmining to je vždycky, když už nevím, co bych tady ještě dělal, tak jsou vždycky do branchmineu.
Tak jo, tady jsme kopali, čili kdybych to zkusil. Dvě mezery, čili tady. Zkusíme i tady jedním směrem. Čili tady už jsem byl. A štěrk. Kam zkusíme dneska jít možná ještě dál než posledně. A uvidíme. A redstone. Se těším, až budu dělat Ender farmu, to bude jeden díl, co je enchantící a v kovadlině. Je to pak bude sranda, to na to se těším. Ale v podstatě, až budu mít zabitýho draka, ta Ender farma už bude postavena. Už potom bude rychlovka, nechal jsem tady něco zlato. Ještě jsem si to odkopal, jak kdybych to věděl, tady to zlato bude. Boj. A je to tam. Skočíme si tam. Já vlastně nemám kyblík s vodou, ale to je jedno. Není potřeba. Misklik. A dneska to uvidíme, jak to bude, jak to půjde. A rozhodně v příštím díle už vím, co budu dělat. Co to je? Jo, tady už jsem někdy byl asi. Je možná z toho posledního dílu. A ne z posledního dílu, z posledního branch mineu, kde jsem tady možná něco našel a vykopal. Tu taky něco je. Nevím. A emeraldy, čili už jsem v horách. OK. 4. Já bych někdy měl taky zajít do nějakého opuštěného dolu. A další za to. Dneska to za to nachází nějak moc, posledního moc nebylo, byla myslím jenom jedna kostka. A dneska už to jsou takové dvě naleziště. To je dobrý. Jako nestěžuju si. Za to mám velice rád, kolik ho mám. 14. Další za to. Dneska to se nazvu nějaký zlatý díl nebo nějak tak. Uvidíme. Mohl by tady být další za to. A to už pochybuju, to už bych měl hodně velký štěstí. Tak jo. Ok. A zbavíme se štěrku. Jeden štěrk je mi stejně na nic. Ale železo. Jaj. O, láva, mám jsem tam do ní vešel. To nebylo dobrý.
redstone. Ale chvilku bez tak to točí pryč. No, ještě chvilku vydrží, ještě mám čo staku, ale... Bývá to docela rychle. No, to mi zdá, ale... Už ani nakonec není vidět. No, to je dobré, jak, jak jsou tam ty hliněný pruhy. Ty okonečně, dneska pátek, ty panečku. A jo. To je příjemnější. Ale další emeraldy. Kolik jich máme? 4, tak schválně kolik jich spadne. Další 4. To je fortune, ne? No, je to fortune. A další redstone. To je celá stolika redstone nebudu dělat, no. Komu se pak bude vážně hodit na tu farmu, ale... Na Enderman farmu, ale... Ale přece jenom... A slyším někde poblíž hodně blízko lávu. Jo, byl jsem tady na tom obsidianu. Takže jdeme ještě dál. A za chvilku jsem si měl narazit na ty první jeskyně, ne? Tady někde poblíž toho obsidianu byly. Tak jsem tady. Mikali, to bylo někde poblíž obsidianu a prokopu se tam zrovna. Dobrý, no. A redstone. Kolik už mám? Ty já mám redstone. Ale jako on se bude hodit. Je to Enderman farma, to není taky žádná sranda. A ne. Chci končit. Katové co jedinu takhle ještě o branch má jednu. Asi teda, že máme nahráno nějakou 16-17 minut, takže jako... A další železo, výborně. A slyším další lávu někde blíž, takže opatrně. Další železo. A ah, lába. Tak to zaděláme. Lávu tady trpět nebudu. A ještě tady někde je. Nebo to ještě někde tady u toho. Ale uhlí. To je na první uhlí dneska. Jako my se tady teďka v branch mine, to v té jeskynce nepočítá. To, ta jeskynka to stejně byl prd. Jo, tady bylo dost. Jo, tady ještě díra, či tu si taky zahážu a jdeme dál. A tak to určitě už bude vážně pryč. A mi to nevadí, koulu mám dost, až tak si můžu si trošku zlý palovny na mě. A už emeraldy, tyjo, dvakrát. A kdy se emeraldy spawnujou po dvou takhle? A zrovna jich vypadlo málo, vždycky po jednom. Že tam jedna kostka a další železo. Já nám pálit, jo, ta pestička jede, ta výpalu na to, je fakt, to bylo fakt šikovný, jsem si tenkrát postavil, to nelituju. Že jsem tomu ten díl věnoval. On tady ten díl má docela okovou oblíbenost, co se koukám do statistiky. Další. Další dva. Ty já jsem s tou kamerou doma budu dělat, kurňa. To je vlastně kromě obchodu k ničemu není. A není to vlastně a vesničanům, že nechtějí obchodovat. Další. A redstone. Tak. A už se další tak torčí.
Tak. Budeme tam mít. Železo, kolik máme železa? 33. Redstonky. No jo, XPčka. Kolik jsem měl levelů, když jsem vycházel? 9? To už máme 10 levelů. No, opravíme si potom ten klumpáč zase, abych nedal tady ani rupnu. Kolik? 20 minut? Nahráno? OK. Já, tady je ta marcha. Čili kupu si redstone a pojď. A já mám vlastně peaceful. Další želízko, to ta pes pak pojede o 106 dneska. A to za to už dlouho nebylo kudy, či za týdny to nazvat nemůžu a přemýšlím nad názvem, že branch mining to už se jmenou takhle asi 2 díly. Tam toho železa tady bylo dost. A redstony. To diamanty by se mi hodili, to už jsem dlouho jako v branch mineu přímo nenašel, jako nemyslím tam ty věskyni tenkrát. No a tenkrát. Před posledním, jak v tom 29. díle, jak jsem byl v té jeskyni. Ty diamanty nepočítám. Myslím jako přímo takhle v chodbě, že by jsem kopal, kopal a najednou tam byly diamanty. To už jsem dlouho nenašel. Tak jo. Jo. Hele, hele, co jsme tady našli. Panečku. Jeden redstone. Ok, tohle se zbavíme. Je, já jsem si mohl fakt udělat tu vodu. Teď by se mi hodila. Je, pěkná hudba hraje. Oj, toho bylo. Pro jistotu. A chci to zlato. To zlato bude moje. Jo, dobrý. Je moje. Až pro mě tam bylo jenom jedno. A tady jsem v té dobré úrovni, tady by teoreticky ty diamanty být mohly, když mu to bude nebude někde pod lávou, si myslím určitě. Přivím štěstí. Tak. Pusně. Já tady nechci umřít. Pus. No tak. Nahoru. Odnej. Tarčka. Pojď. Hop. Nahoru. A on to tady končí. Čili tohle tu zaděláme. Jo, to jsem se nemusel zadělávat. A to je jedno. Ok, tady to od sebe nemusím snad. Tady jsem vyšel, čili to si poznačím. Ne, tady jsem nevyšel, kurde, kde jsem vyšel? Ne. Ne. A ta točka je tady úplně useless. Tyjo. To bylo docela zajímavé, ta láva, takhle se koukám nahoru. Co tam svítí? Tam něco svítí. Tam teče láva, či je to možná větím. Ne! Dobře ti, ne! Ty pěko. To mi se teďka hodila ta voda tady na to.
se bojím rozeběhnout, abych neskočil dolů. Dobrý. A pak to tady přeskočím, snad. Jo. Tak se fakt budem ty lávy tady, já si radši vylezu nahoru. Ono přece jenom to uhlí za to už tak nestojí. Jo, pejor spálím. A to XPčko si vezmu. Tak jo, skoč. Hop. Já to nemůžu sebrat? Já vám mám plno. Vyhodíme štěrk. Štěrk je už zas. Tyjo. Dobrý cheat. Risk. Jo, to si sem vyleju, to bude dobrý. Jo, to je dobrý. To se mi tady líbí, ta voda. Paka. Co to je bylo? Jo, uhlí. Ale jo, ta voda tady, to je tady příjemný, ta voda najednou. Nemusím se bát lávy. Ale jsme na konci. Nebylo to nic velkýho. Jo, chvíli, že tam skočím. A tady já zase ještě vezmu. Chci tady ty bugy. Světelný. A to není Minecraft, umím. Já se tady jak bojím u té lávy, že tam zahučím, že to jich skončilo. Nemám vodu, nemám nic a tam je můj branch, čili tam se půjdu. Tyjo, já tady riskuju normálně na lávu. To ještě, že existuje ten shift. A ono kdybych minule pokračoval, to najdu taky, já jsem to minul o jedno, tak to snad ne. No. Tak já jdeme kopat dál. Ha, redstone, kopnu a redstone. Já je, proč to kopu dvakrát, může to mi to někdo říct? A my nebudu za krkem. A máme 28 minut nahráno. To je jo. A za to. To už tady dlouho nebylo. Ale dík. Dobrý, to se potřeba jenom srovnat sluchátka. Kde jsem vlastně teďka? Ne, screen ne. Extreme Hills. Jsou ty, jsou nějaký další, nebo to jsou ty, co mám kousíček od baráku? Přece jenom. Ještě ještě jednu, no další screen, kurňa. No. Zhruba 600 kostek už jsem od baráku. Takže jako ono. 600 kostek, to už se trošku projeví. Čili tady to ani potom nebudu muset pořádně osvětlovat, až budu někdy v hodně daleký budoucnosti stavět mobtrapku. Tady tu trhlinu ani nemusím. Já mám plno zase. To vyhodím teďka. Flint. Flint je mi na nic, zapalovač mám. A ten vydrží docela dlouho. A já ho tak často nevyužívám, ten zapalovač na co. A zase plno. Ach jo. Co teďka? Hlínu. Mám šutry.
Hlína tam může zůstat. A, ta hlína vůbec na to bude. Uj, já se pomáčku asi vrátím, že stejně mám plný inventář už. Ty a to je panečku XPček, 23. level, ale mám zase plno. Čili vyhodím nějaký shooter asi. Ne, shooter mám už dost. To dobrý, shooter už mám obnovený množství, který jsem měl. Tady to je v pohodě a máme i skoro tak železa, čili já se vracím. Počká se, tady to ještě ukončím, tu chodbu. To předřadím takhle a vezmu si to a jdeme. A jdeme to. Vrátíme se, máme nahráno 30 minut, takže... Tady je železo. Tady to by bylo... Tady podle mě toho ještě dost, toho materiálu, ale... Kovono... Tady nechci strávit půlku života. Tak jo, vrátíme se. Půjdeme. Tak jo. Co tam je? Či už tam byl konec? Ne, to vypadá sluníčko. A vidím přes skály zase. Jo, tady už je obsidian, tak to je aspoň dobrý. To už aspoň znamení, že už jsme někde v půlce. Tak jo. Nic. Dneska jsem kopal docela dlouho, na to je to bylo bez střihu všechno a máme nahráno 31 minut, tak jsem toho stihnul dneska docela dost vykopat. A tam už je konec. Je díra, čili to si zahážu. V příštím díle, ještě nevím co budu dělat, si musím pořádně ještě rozmyslet. A rozhodně to nesmí být jako teďka, že prostě začnu točit, já nebudu vědět co. Budu točit a prší. A prší. A na věšně na střechu sněží. To je dobrý nápad, mohu zkusit postavit druhý patro věže. Tak by se z něho svítit taky tu chodbu je nahoru. Ty to vypadá, kdybych jeho pokojil, jich takhle koukám nahoru. Jej, je možný, že takhle chči je? Je prostě jaký leslej vák? Ale to je jedno. Jestli já jsme pod střížkou a tady někde si musím dát ještě torč. Tady byla docela tma. A ta tma mě docela... Na druhou stranu. A je to tam. Tak jo. Jaká jdeme třídit, čili to je... Dobrý. A zhruba... Vytek půjde do pece. Co dál? Redstone. No, toho jsme natěžili už dost. Ale půlku dvojčestky plnou. Drahékovi lapis. Tohle tady nepřekáží. A uhlí, no tak. Jo. Emeraldy, 15, to je dobrý. A dřevěný výrobky sem uklidíme ty dva staky torčí. Nebo tady si doplním stak. A máme to a tohle jdeme vypálit. A to je konec. Mám nahráno 33 minut. A je noc, já se ještě skočím vyspat. Skočíme se, až i přestane pršet. Není to malinko laguje, ale mám ještě 29-30 fps.
Hodíme to tam. A ty tam půjdeš taky, nevyhneš se svýmu osudu v peci. A tady mám 32 železo ještě. To se vypaloval ze Strongholdu, co jsem našel. Co teďka ještě před natáčení vypaloval. Ne. Tak jo, tady to musí jak někdo opravit. A toho železa už mám fakt dost. Tam bude potom problém s těma pistolama na Enderman farmu, ale nejdřív stejně musím zabít draka, ale je sranda. Tato se netěším na toho draka. Já jsem si chtěl jít vyspát, když to stalo pršet. Nejka mi to fakt laguje, 20 FPS. Šek je hezky v suchu, v té pokojíčku. A přestane pršet. No, a hnedka to je v pohodě, 30 fps, když ti neprší. Zase jsem tam měl na výtvarně na střeše. Ne, nic, zase myslel, že mi tam něco potom chodí, dobrý. Pouštole, sklo nahoře, nemám žádný sklo ani z pouště. Jo. Musí se to obnovit ty zásoby. Já si vyběhnu na věž, rozloučíme se. Všichni díl asi budeme stavit, ale už asi vím i co. Musíme postavit druhý patro. Rozhledny. Já skopu vlastně ten vlok nahoře někde, to tam mám. Je někde tady, jo, tady je. Asi uklidím za kamerou a mám lag zase. Dobrý. Mentík. To máme F5. Tak jo lidi, já to teda pro dnešek ukončím. Dnešním díle jsme zase trošku branchminovali, něco jsme natěžili. Pár stacků surovin, takže to bylo zase docela úspěšný a v příštím díle si teda zkusíme postavit druhý patro, jsem tady takhle na rozhlednu, že to prostě zatím ještě nevím, jak to udělám, možná zkusím vyvíjet takoby, jak je tady ten smrkový sloup. Čo já vypnu ještě v pětku na chvilku. Jak je tady ten smrkový sloup, že ho zkusím jakoby navýšit ještě nahoru. Až prostě to schodiště pojede zase tady takhle po obvodu. A nahoru. A že to vlastně tady to bude strop tady a nahoře to bude podlaha. Zkusím to vlastně udělat jenom, to bude přesně sedět. Čiže tady takhle bude potom se styčovat potek, tady se bude styčovat potek. No prostě to zkusím udělat úplně stejně jako to je tady. Ale to uvidíme. Ještě. Tak jo, tak já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, snad se tady to video zase líbilo a zase někdy, ahoj.